Do Litoměřického domu kultury se vrátil Den hospice a s ním i odborná konference na téma paliativní péče. Akce probíhala od rána až do pozdního odpoledne a zúčastnili se jí především lékaři a zdravotníci z celého regionu a také zástupci domovů pro seniory. Společným jmenovatelem všech prezentovaných témat a oblastí sklonku života se ale stalo jediné, jak co nejvíce lidem, kteří si to přejí, umožnit, aby zemřeli doma. My jsme považovali za důležité otevřít znova to téma tady u nás v regionu, společně hledat cesty, jak co nejširšímu počtu lidí umožnit dobře odejít. A to nezvládne nikdy hospic sám, prostě na to jsme moc malinký, našich 26 lůžek na to nestačí. Vždycky to asi bude tak, že většina lidí bude odcházet v nemocnicích a bylo by moc dobře, kdyby čím dál tím víc lidí odcházelo doma, tam, kde si přejí. A to jsme chtěli otevřít tou dnešní konferencí. S hospici by měla spolupracovat nejen rodina pacienta, který vyžaduje paliativní péči, ale také zařízení sociálních služeb. Potvrzuje to mimo jiné ředitel domova pro seniory Sue Ryder Matěj Lejsal. Jsme zjistili, že řada našich klientů, obyvatel si přeje zemřít doma. My jsme zjistili, že na to provázet je tím umíráním a závěrem života doma nám chybí síly, kapacity, energie, vědomosti a znalosti. Tak jsme oslovili mobilní hospic a začali opatrně hledat cesty ke vzájemné spolupráci a sdílení péče. My jsme chtěli umožnit lidem, kteří dali najevo to přání umřít doma u nás v domově, tak jsme to chtěli umožnit. A dokud jsme to neuměli, tak jsme zažívali to, že byli nespokojení a smutní, frustrovaní jak klienti, jejich rodiny, tak i ten profesionální tým. A nám ta spolupráce s mobilním hospicem nesmírně pomohla. Na konferenci se diskutovalo mimo jiné i o tom, jak a o čem by si měl lékař povídat s nevyléčitelně nemocným pacientem. Navázání věcné a přitom citlivé konverzace totiž může být velkým problémem. Lékaři se některých témat obávají, že je buď neotvírají vůbec, nebo otevírají až velmi pozdě v situaci, kdy stav pacienta už i vlivem nemoci, vlivem léku je takový, že jim to není zcela srozumitelné a že potom se s těmi pacienty v závěru života často dějí věci, které by si vlastně sami ani nepřáli. Litoměřická konference o paliativní péči přinesla také mnoho zajímavých postřehů o tom, jak hospice fungují v zahraničí. Otevřela se například i otázka víry na sklonku života.